zúčastnili jsme se dalšího testování senického firmy Offroad Sport. Je to de facto třetí testování v tomto prostoru, kdy jsme tady zkoušeli tlumiče pérování od firmy FRT, od pana Ference z Košic, který nám umožnil vlastně tento automobil nasadit jeho produkt a vyzkoušet, jak to bude fungovat v porovnání vlastně s tlumiči od firmy Ryker. V testech se najelo něco kolem 1000 kilometrů celkových. Peťa Zábranský jako mechanik a testovací pilot udělal také velký kus práce pro to, aby auto začalo fungovat tak, jak funguje. Takže celý tým se spojil pro to, aby jsme z toho auta udělali jako špičkovou věc a teď se uvidí, jak to bude fungovat na závodech. Tento víkend jsme se tady sešli v Senici, aby jsme testovali a připravovali se na Silkway Rally do Ruska a vlastně na lednový Dakar. Jelikož naše auto ještě není hotové, bude někdy hotové začátkem září, měli bychom už s ním absolvovat Silkway. Je to Hummer Evo 3 z Offroad Sportu. A do té doby máme zapůjčené Mitsubishi Pajero, s kterým tady testujeme. Zkoušíme nějakým způsobem pískový povrch tady v Senici. S tím, že jsme si vyzkoušeli navigaci a prostě spoustu takových věcí, vykopávání aut a tohle. S tím, že oba dva dny bylo různé počasí, v sobotu bylo krásně, dnes byla bouřky, tak jsme vyzkoušeli i, jak to funguje v bahně a vlastně v rozbředném písku. No a doufujeme, že nám to něco přinese a do Dakaru budeme připraveni.